Ahoj, opět se vám hlásí po dlouhé době Dr. Z. Dr. Z se vám nehlásí po dlouhé době, ale hlásí se vám s videem z Hearthstone po dlouhé době. Hned se do toho zamotáme. Měl jsem kdysi dávno takovou sérii, no série, ono to bylo jedno video, ale zamýšlel jsem, že z toho bude série někdy a možná ještě bude, ale uvidíme. Kdy jsem chtěl v každém videu představit jednotlivé základní balíčky pro každou street, která je v Hearthstone, tedy pro mága, prísta a tak dále a tak dále. Začal jsem právě s mágem a proč taky? Protože když začínáte s Hearthstone, tak nic jiného nemáte, máte jenom základní karty. Pokud teda nemáte peníze, které byste do téhle hry mohli nacpat, tak samozřejmě budete muset počkat, až nějaký ty karty získáte a to může nějakou dobu trvat. Takže jsem se chtěl podívat na to, jaký ty vlastně deky a balíčky jsou z těch základních karet, jestli se s tím dá nějakým způsobem fungovat, existovat, přežít v ranked modu a ukázat vám, jak se s nima hraje a hlavně jak vypadají. Nebyly to samozřejmě moje balíčky, ono taky není třeba dělat základní balíčky, ono už je někdo vymyslel a těch kombinací za tolik není, vzhledem k tomu, že těch karet tolik není v základu. Ale začal jsem mágem, teď se podíváme na Huntera, tak pojďme na to. Možná si říkáte, proč zase, doktore, děláš video po tak dlouhý době z Hearthstone? No, protože se brzy objeví nové rozšíření, Blackrock Mountain, bude to něco podobného, jak byl Naxxramas, takže opět takové solo adventure, kdy si to rozdáme z bossy z Blackrock Mountain a dostaneme za to nějaké odměny. Mimochodem, Blackrock Mountain si můžete už předkoupit, pre-purchase, předplatit a máte všech 5 křídel, já jsem tak již učinil a dostal jsem zadní obal karty, takže si ho vezmeme. Pojďme se podívat tedy na základního Huntera. Základní Hunter je poměrně jednoduchá záležitost, v podstatě všechno tam máte dvakrát. On to úplně základní Hunter, abych pravdu přiznal, už není. Já už jsem si ho krapánek modifikoval, jenom ždibíček je tam modifikovaný. Jo, ale myslím si, že samozřejmě jak budete postupovat dál, tak si ho budete víc a víc modifikovat tak, aby nějakým způsobem vyhovoval vašim potřebám, protože každý má ten styl hraní trochu někde jinde, každý má ty priority trochu jinde. A pojďme se teda podívat na můj lehce modifikovaný, opravdu lehce modifikovaný základní deck. Začneme teda Hunter's Mark, tu máme dvakrát. Je to dobrá karta na vypořádání se s těžkýma minionama, když vám tam někdo prdne něco, co jaksi byste nemohli zvládnout jinak, než že byste do toho vrazili x potvor nebo nějaký super silný kouzla. Není nic jednoduššího, než na něj hodit Hunter's Mark a pak ten velký, těžký, nabouchaný minion má pouze jeden život. No, není to krásný? A vzhledem k tomu, že můžete použít kartu, která se jmenuje Stone Tusk Boar a má charge, útok 1, život 1, je to taková prostě banzai jednotka, sebevražedný kanec, řekněme, tak si představte, že někdo vyhodí co? Nějakýho Boulder Fist Ogra, cokoliv, má to 7 životů, najednou to má jeden život, vy zahrajete pak ještě Stone Tusk Boara a je po ogrovi. Vás to stálo jednu manu, 2 karty a nepřítel má smolíka. Takže rovnou tady skočíme na Stone Tusk Boara. Ten sice, ač má jednu manu, tak se nevyplatí hrát hnedka v prvním kole. Šetřete si to. Je to spíš taková situační karta, která se hodí právě v kombu s Hunter's Mark. Nebo v případě, že někdo hraje šílený miniony s jedním životem. Dále zde máme dvakrát Arcane Shot. To je karta, která se dá případně pak časem vyměnit za něco jiného. Zatím jsem se k tomu ještě tak nějak nedostal. Myslím, že by tady byly nějaké zajímavosti, za které se to dá vyměnit, ale možná za toho, za Web Spinnera bych to mohl vyměnit. Aspoň jedno. No, uvidíme, necháme to zatím tam. Ono se to hodí do začátku, pokud nemáte nic jiného, jak kontrolovat nepřítele, který hnedka ze začátku vydává potvory, které mají 2 životy. Je to dobrý kouzlo,
jakým se jich zbavit. Tracking je to v podstatě váš jediný draw, jediný způsob, jak vlastně není, ještě máte jeden, ale tohle je v podstatě jaký přímý draw. Máte jediný způsob, jak si brát nějakou kartu z balíčku, kouknete se na tři, jednu si vyberete a dvě zahodíte. Je to v podstatě taky karta, kterou můžete hrát, můžete ji hrát víceméně kdykoliv, spíš třeba až v pozdějších fázích hry, protože by mohl Hunterovi dojít dech, takže když vám zbyde nějaká ta mana, tak se nebojte a tracking použijte. Máme tady hezký zlatý tracking, to je krásný. Stone Taskborg, už jsme o něm mluvili. Timberwolf, opět, sice to má jedna mana, ale rozhodně nehrát v prvním kole, rozhodně nehrát samotný. Je to podpůrná karta, opět situační karta, vzhledem k tomu, že všem vašim ostatním bestiím nebo všem ostatním zvířatům dává plus jedna do útoku. Takže až budete mít board plný beastů, jo, tak si tam prdněte ještě Timberwolfa a přičtěte si jednak ataku. Je to šikovná kartička, trošku to boostne ten váš útok, když vám přežije board. Bloodfang Raptor, tady není v podstatě nic řešit, je to vaše v podstatě spolu s River Krokoliskem, jsou to vaše dvě karty, které budete hrát v prvních kolech, ať už v prvním s mincí, anebo až v druhém. Spíš bych to viděl na druhý, protože pokud máte minci, tak zde máme jedno kombo, na který bych si tu minci šetřil, a to kombo je docela silný, takže si na něj počkejte. Dále máme Scavenging Hyena, to je jedna z karet, který jsem sem doplnil do tohoto balíčku. A je to opět situační karta, kdy sice dvě many, ale v druhém kole bych to nehrál. Hodí se to až později, když budete mít třeba takhle. Představte si, že máte na boardu nějaký dva, tři beasty. Jo? A ty beasty prostě hodíte do nepřátelských minionů. Necháte, vytradujete to a předtím je dobrý zahrát tuhle Scavenging Hyenu, protože to, co to udělá, kdykoliv zemře vaše beast, tak tahle hyenka si přidá plus 2 a plus 1. Takže pokud máte dva beasty na boardu a oba zemřou strašlivou smrtí, když budou tradovat s nepřítelem, no tak tahle z téhle hyenky najednou bude 6-4. Což už je slušný, ne? Za dvě many. Animal Companion, skvělá karta. Náhodně dostanete miniona, je to za tři many, skvělá volba pro třetí kolo, nic lepšího myslím, že nemáte. Pokud se nemýlím, tak jsou tam tři nebo čtyři beasty, které můžete dostat. Myslím, že tři. Je tam jeden, který má 2-4 a dává plus jedna atak ostatním. Je tam Misha, což je taunt, 4-4, což je krásný, za tři many mít 4-4 taunt, kdo by si to nepřál. A je tam zase kanec s chargem 4-2, což je taky slušný. Dále za tři many Kill Command. Kill Command, to je vaše kouzlo, díky kterému se budete muset moc zbavit nějakých silnějších potvor. A hodí se do komba, pokud máte na boardu nějakou bestii, nějaký beast, nějaký zvíře, což samozřejmě většinou asi budete mít, protože víceméně nic jiného hrát nemůžete ani pořádně s tímhle deckem. Tak místo 3 damage udělá 5 damage. Takže se to hodí krásně nejenom třeba na Senjina, ale na různý další potvory. Razor Fenhunter, OK volba pro třetí kolo, 2-3 potvora, dobrý, a ještě vyvolá 1-1 bor. Docela si myslím, že se to i hodí pro kombo s jednou další karet, ke kterých se dostaneme. Multishot, další vaše kouzlo, díky kterému se zbavíte nepotřebných potvor na nepřátelově straně. Náhodně to vybere dva miniony a dá jim to 3 damage. Je to docela slušný, když si ještě upravíte tu nepřátelskou stranu tak, abyste zasáhli to, co potřebujete, tak je to výborný. Houndmaster. Houndmaster je super karta a hodí se do komba s Oasis Snapjaw, protože Oasis Snapjaw je jedna zatraceně tuhá želva. Dva útok, ale 7 života. To jen tak nikdo nemá. A když to zahrajete ve čtvrtém kole,
tak je to super. Jenže co je ještě víc super, je to, když to zahrajete ve třetím kole, když máte minci, když jdete jako druzí a máte minci a necháte si a budete mít dobrý mulligan, nebo respektive budete mít dobrý první počáteční karty a budete mít právě to kombo Oasis, Snapjaw a Huntmaster, tak ve třetím kole zahrajete Snapjaw 2-7, proti tomu není obrany, a ve čtvrtém kole na to hodíte Huntmastera. A ze Snapjaw najednou bude 4-9. 4-9 ve čtvrtém kole plus ještě 4-3, to je, a navíc z toho bude z té želvy bude taunt. Není nic lepšího, co si přát. Ovšem, bacha na mágy a na prísty. Protože prísti, co rádi dělají, že tu želvu hnedka zabijou. Mají to shadow něco death. To tady nenajdu, to bych se musel přepnout, ale je to kouzlo, který zabije cokoliv, co má útok 3 a míň, což je právě případ želvy. A pak mají druhý podobný kouzlo, který zabije cokoliv, co má 5 a víc útok. Takže je tam taková mezera, kdy máte útok 4, což byste měli s tímhle, takže je to paráda. Ovšem potom zase pozor na mága, který z toho udělá ve čtvrtém kole ovečku. Starving Buzzard, to je vaše druhá možnost, jak získat nějaký karty. První jsme si řekli, že byl tracking, druhý je právě tahle karta, ale stojí 5 many, což je poměrně drahá záležitost. A musíte ještě hrát nějakou beast, nějaký zvířátko, a díky tomu pak budete tahat nějaký ty karty. Takže se to hodí spíš na pozdější fázi hry. A podobný kombo opět s vašimi dalšími zvířátky má tady Tundra Rhino. Tundra Rhino totiž všem zvířátkám, který zahrajete, dá charge, což je docela nebezpečný. A je možný, že se to nepřátelům moc nebude líbit, takže se vám pokusí tohle z toho hezkýho nosorožce zabít. Tak si ho braňte a zkuste zahrát to kombo nějak chytře. No a poslední, to byl taky můj přídavek, je Savannah High Main. Za 6 many dostanete potvoru 6-5, což není zase úplně tak úžasný. Co je ale pěkný, je, že když zemře, tak vyvolá dvě hyeny, který mají 2-2. A pokud se vám stále na ploše nachází něco jako Starving Buzzard nebo Rhino, tak ty hyeny vám dají karty, anebo budou mít hnedka charge. Takže Hunter je docela zajímavý v těchto kombech a myslím, že je možný si s tím pěkně vyhrát. Pojďme rychle na hru, protože jsme si ten balíček představovali poměrně dlouho, ale to je samozřejmě účel tohohle videa, si ten balíček nějakým způsobem představit, aby vy jste věděli, jak ho hrát a co hrát, a snad se nám podaří ho nějak dobře zahrát, protože by mě mrzelo, kdybychom hnedka prohráli, vzhledem k tomu, že mám win streak a nechci si ho nějak pokazit. Máme proti sobě šamana, co si vybereme. Máme Unlimited Companiona, to je super karta, to si nechám. Hunter's Mark si nenechám si ani Kill Command a Tracking si asi taky nenechám teďka. Já spíš jdu po kombu a kombo se mi nedostává. Je to škoda, protože jsme šli druzí, tak by to vyšlo, kdybych měl Snapjaw a kdybych měl samý vysoký karty dostanu, to je krásný. Nic dělat nemůžeme, tak to odklikneme. Jediný, co můžeme dělat, si dát doušek doktora Pepra. Sherry Vanilla, doktor Pepper, zajímavá chuť. A druhý Tundra Rhino, to je krásný. Stále nic hrát nemůžu, že bych si dal minci a Animal Companiona, abych aspoň vytvořil nějaký board pressure na tohodle. Ale jo, proč ne? Sice nemám hrát, co na třetím kole teďka, snad mi něco dojde, ale 4-4 taunt ve druhém kole je poměrně nebezpečná záležitost, nebo respektive v jeho třetím kole. Takže s tím se bude muset chlapec nějak poprat. Je možný, že já toho šamana vůbec neznám, tyjo. A jaký další věc, kterou... Aspoň si vyplejtval Lava Burst. Vemte si, že to nehrozil nějak extrémně. Ta myša, jako jo, byl to 4-4, ale vemte si, že kdyby tímhle Lava Burstem zabil Savannah High Main,
nebo poměrně nebezpečný tunera Rhino, tak si myslím, že udělal líp, kdyby si počkal. Ale mně se ty karty vůbec nelíbí. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Elven Archer, to nás zatím trošku nepálí. Máme Oasis Snapjaw, což je fajn, a my ji zahrajeme. A kdyby nám náhodou takhle jen tak přišel třeba Houndmaster v příštím kole, vůbec bych se nezlobil. Problém ovšem je u šamana, že on má Hex a Snapjaw zvlášť buffnutá z Hex, to nejde dohromady. Ne, opravdu ne. Mít ze 4-9 na jednou 1-1. A heleme se, on má Berserkra, ovšem to je trošku smůla pro něj, protože za A to zahrál špatně, měl zahrát jeho a teďka si ho pingnout Elven Archer, klidně bych to udělal, jo, a najednou máte 5-6 potvorů, krásný. To, co já teďka udělám, že mu snížím život na 1 a chargenu ho tady tím naším kamikadze prasátkem a je po jeho Berserkrovi, jo, a zabiju mu i tohle z toho Archera a ještě ho picnu šípem tamhle do krku. Takže to mohlo být trošku zahraný od něj líp. My nemáme co hrát, to je to nejhorší. Možná bych zahrál Tundra Rhino. Co máme? Multishot máme. Multishot je nám ale úplně na prd. Teď já přemýšlím, jak se zbavit tohle šíleného elementála. Protože já nemám, jak se ho zbavit. Mohl bych zahrát Savannah Highmane, jenže problém je, že on mi tím zabije, nebo respektive se to vytraduje. Takže to moc příliš nám nepomůže. Tohle dělá jenom 2 damage. Což, nazdar. Což, když ještě picnu želvou, tak mu zůstane 6-1. A v současnosti teďka cokoliv zahraju, tak on zabije. A zahrajeme Tundra Rhino asi. A tohle z toho utišíme. Zahrajeme Tundra Rhino, abychom případně mohli... dát nějaký beasty. Samozřejmě on ho nejspíš zabije. Ne, nejspíš, ale nejspíš úplně samozřejmě ho zabije. Ještě Murloka, jo. To je taková zajímavá směsice karet. No, dobrá zpráva je, že můžeme použít náš multishot. A můžeme použít naši arkán shot. Želvou zabijeme tohodle parchanta. A teď budeme doufat, že multishot... uděláme to jinak. Zahrajem to na jistotu, protože opravdu nechci riskovat, že můj multishot zabije ty potvory s jedním životem. To by bylo opravdu nepříjemný. To by se mi fakt nelíbilo. Takže to radši zahrajeme trošku tak na jistotu. Teďka máme čistý board, sice jsme na to použili dvě karty a naši jedinou potvoru na ploše, ale co se dalo dělat? Nic lepšího asi se zahrát nedalo. Možná jo, možná tím arkánem, a tak to by vyšlo stejně. A heleme se, udělá z něho taunt, ale já ho můžu zabít. Tak, teďka otázka. Otázka do pléna. Zahrát Savannah Highmane a pak už vlastně nic, respektive ho ještě picnout šípem. Nebo zahrát Razor Fenhuntera, který mi dá prase a díky tomu budu moci zabít tohle parchanta, který ho zahrál trošku moc brzo. Já myslím, že by to nebylo špatný. Budeme mít něco na ploše, něco málo, aspoň něco málo a ještě ho budeme moci picnout šípem. Tohle by bylo sice fajn, ale nebudeme mít dost many na to zahrát, takže to uděláme takhle, picneme ho šípem a
jdeme dál. Aspoň máme něco málo na ploše. On zatím ne, sice máme méně karet, ale to by se mohlo změnit možná. V příštím kole už by to chtělo zahrát toho lva. Savannah Highmain. Co pak máš? Alexstrasza. To je krásný. S tím jsem nepočítal. S tím jsem opravdu nepočítal. Že bude mít legendárku. A ještě mi určitě něco říká, ale vzhledem k tomu, že jsem ho mutnul, tak mi to úplně k ničemu. Je mi to úplně jedno, co si povídá. Byl bych rád, kdyby odklikl to kolo. Huntersmark, please, Huntersmark. Jo, vzal bych si jeden Huntersmark. Jeden Huntersmark bych si vzal. To by bylo krásný. Tak co, budeš hrát, nebudeš hrát? A vypadá, že nás jako dusí, anebo nám něco nám říká asi, ale já si ho fakt jako nebudu na takového člověka, který furt používá ten chat, tak opravdu ne. To je klasický blbec, který by si zasloužil zemřít. Já můžu udělat... Můžu to zahrát. Když tohle z toho všechno najde do něho. To je 3, to je 7, to nevíde. To nevíde. Ale jo, vyjde to. Já jsem hňup, vyjde to. Protože má takhle. Takže to uděláme tak. No nevíde to. Jo, vyjde to. Ale obětuju všechny karty, což je trošku blbé. Ale Alexstrasza je fakt blbá, protože mi se bere půlku života. Tak to uděláme takhle. Uděláme to takhle. Uděláme to takhle. A takhle. A takhle. Všechno do něj prdneme. Bylo to neuvěřitelně drahý. A strašně nevýhodný. Ale nechat tam Alexstrasu, která by mě dala o půl života, to jsem fakt nemohl. Teďka, co bude mít? Wind Fury. To je příští kolo. A totem ještě, to je krásný. Hele, máme multishot. To je super a můžeme ho zahrát. A taky ho zahrajeme, ale hyenu. Jo, přesný zásah. Díky, kámo. Rexar se trefil. To je super. A máme Savannah Highmain. Teďka si dal teda Minitaunt. A má Flame Tank Totem, což je nepříjemné. A já už nemám... A Rockbitter. A jde do plnejch. No, máme aspoň hyeny, které nebudou zas tak... Sadíme tady taky všechno, získáme aspoň jednu kartu. My toho moc neuděláme, máme Kill Command. To byla, no nebyla to chyba, no, protože já jsem nic dělat nemohl, no, jinýho. A já jsem nemohl zabít prvé ten Air Totem, protože to byl taunt, no, je to škoda. Je to škoda a toho totemu se potřebuji zbavit. Toto temu se potřebuji zbavit, ale nezbavil bych se ho předtím. Co máš za kartu? Stormpack, to mě štve trochu. To mě trochu hodně štve. Taunt. Tak jak to uděláme? No neuděláme to teď nijak. Uděláme to takhle. Musíme zabít... zabijeme totem, anebo zabijeme Stormpike Commando. Totem je strašně otravný a Stormpike Commando je neméně otravný. Ale musíme stejně zabít tohle. A zabijeme komando.
To ten nám pak nezabije aspoň krokoliska. To bude chyba určitě, ale uvidíme. Snad ne. Na karty to je vyrovnaný. Další totém. A opět tont. Ten člověk je neuvěřitelně šťastný. A ještě jim dá dva života. Tak to je skvělý. Já věděl, že jsem měl zabít ten totem. To je skvělý. Teď se toho nezbavím. Hunter's Mark na tohle. Hunter's Mark na to... Kill Command, já už tam nemám druhý Kill Command, co? To je taky super. Hunter's Mark taky tam mám jedno. To bych mohl pak případně použít. Ale teď se nemám jak zbavit toho totemu, no. Můžu maximálně takhle. A uvidíme, co on spáchá teďka. Snad nebude mít něco, co bude moc hrát, no. Ajajajaj. Ale udělal chybu, protože tohle to měl dát sem, jo, to je docela chyba teda z jeho strany. To teda opravdu je. No, co my teďka ale uděláme? My zahrajeme tohle. My stejně ten totem nezabijeme, což je problém. Můžeme zabít jenom jeden ten tont. Tak ho zabijeme. Prasátkem. A ten druhý tont prostě nemůžeme, no. Nemáme čím. Pokud... On furt má co hrát a má totemy hlavně. Což je na tom to nejhorší. A teď má ještě léčivý totemy. Což je úplně nejhorší. A něco pořádného by to chtělo. Želvička. Vlka si necháme ještě, až bude moc hrát želva. Teď je zbytečný ho hrát, si myslím. Protože by hnedka umřel pod tímhle totemem. A to je opravdu na prd. Dobrý. Tak. Top deck funguje. Top deck v jeho případě funguje, v mým ne. Antrovi totiž brzo dochází dech základnímu a proti šamanovi, který může dávat tyhle ty srandy, to fakt není jednoduchý. Takže to jsme prohráli. To jsme prohráli a nemáme dál co hrát. Můžeme odpálit tohle. A vlastně nic, přes ani jeden tón se nedostaneme. A nejsme mrtví. Kolik má? 6. A furt dělá tu chybu, že to nedává vedle toho totemu. To mě štve. Rád proti člověku, který dělá takové chyby. Kolik má? 8, 9. Jako přežijeme ještě, no. Přežijeme, ale stěží. Stěží, no. Takže tak. Pokud nemá... Jakože má. Tak na to nemám nervy. A on má bloodlust, prostě samozřejmě. A můj win streak je v háji. Já věděl, že jakmile to začnu natáčet, že... že půjde do háje. Ale je to level 22, to je nic. No, Hunter, jak jste viděli, je ze začátku slušnej, v prostřední části hry je dobrý, jakože jo, má tam hodně možností, příležitostí. Takový ten začátek, střed, přesně to mezi tím, to je pro Huntera, zvláště s tímhle balíčkem, super. Ovšem, jakmile se ta hra začne táhnout a začne se táhnout takhle dlouze, zvlášť proti někomu, jako je třeba paladin nebo šaman, prostě kdo může vyvolávat tyhle totemy nebo ty jedna potvory, tak to je nesmysl. To už prostě Hunter s tímhle balíčkem ztratil dech a je to špatný.
No, ale jako není vůbec špatný ten balíček. Samozřejmě nemůžete vyhrát jakoukoliv, nebo nemůžete vyhrát všechny hry. Zatím jsem s tím měl, kolik jsem s ním měl. To je druhá prohraná a asi pět nebo šest, pět výher, no, myslím, že. Teďka, no, pět výher. Takže s Hunterem jsem moc nehrál, fakt, že ne, vidíte to sami. A jo, tenhle základní balíček je, myslím, že na podobný úrovni, jak jsme si kdysi dávno ukazovali základní balíček Mága. Takže já vám děkuji za pozornost. My se snad ještě s Hearthstone uvidíme, snad to zase nějak tam někde nezapadne a nebude to na zase půl roku jedno video. Přijde Black Rock Mountain a podíváme se na křídla. Já je mám otevřený všechny teďka, nebo respektive až to vyjde. Není to jak s Naxxramasem, že jsem si za zlaťáky musel postupně otevírat a ještě nemám všechny otevřený. Katastrofa se mnou. Tak jo, díky moc, že jste sledovali tohle video. A my se zase uvidíme příště, ať už u Hearthstone nebo u něčeho jiného. Tak čau.